Tohle je traper v takový docela klasický úpravě s rybinou. Ta zelená až tak tradiční není, ale těhle těch klasiků se dělá tolika v tolika různých barevných variantách, že už i ta zelená si myslím, že se stala docela standardem. Zelený nože dělá třeba i Case, dělá například i nože s logem John Deere, které jsou automaticky zelený. Tohle John Deere není, ale zelená tady je krásná. Přiznám se, že pořád ještě zaváhám občas mezi traperem a štokmenem. I před tímhle nožem jsem se musel jít podívat, jestli to je traper nebo štokmen. Není to, tyhle ty tradiční nože nejsou zrovna moje silná stránka nebo můj šálek kafe. Ostatně ten správný název se dá na stránce snadno najít. Takže úplná klasika.